Ty krávo, dobrý blázen, ty krávo, ty idiot. Ty píčo. Máš to natočený? Mám to natočený. Máš to fízlum. Je pondělí ráno, jedeme na sever Čech do sklárny ke Zdeňku Lohockýmu. Ahoj, nazdar. Tam mi dělají takový 2 sochy. Hele, mistr. Práce se sklem je zajímavá. Tloušťka toho materiálu hraje velkou roli, potom zvolená barva a zvolený materiál toho skla. Já jsem právě s tím furt jako lavíroval, ale drží to. A těch bublin je tam furt hafoj. No hele, to je prostě tavenice, no. Myslíš, že to je moc velký, jako moc divná barva na to? Jde červená. No, protože červená se barví selenem a ten, když má dost času na určitý teplotě, tak černá. Tohle to by vypadalo líp, kdyby to bylo tmavší, si myslím. Ale všichni chtějí červenou a opalín. Ani jedno nejde. Ale takhle dopadne červená. Víš to? To byla úplně taková rumělka prostě, jo. Ale počkej, ale to není jako čirý sklo, ne? To bylo čirý sklo úplně. A to se samo jako takhle za jako nějaký čas. Zátrovatí. To já nevím, já si říkám, že že bychom to odlili znova z něčeho, ale nevím z čeho, jako z jaký barvy. Ale klidně, já si myslím, že by to klidně mohlo být jako tmavší, ta věc. To bude úplně černý, čeč. Když to máš takhle tlustý, je to deska, tak přesto nějak vidíš, jo? Když to zakulatíš, tak to úplně stmavne. Já bych se toho bál. To je fakt hrozná alchymie. To je věda, no. Hlavně zjistíš za 5 let, že každá zkušenost je ti úplně k hovnu. Víš, jak si najednou trošku změníš tvar, ale to úplně se změní to hřiště, ty vole. Červená. No, tak jo, tak ahoj, děkuju. Asi to prostě jinak nejde, no. To je prostě součástí tvorby a součástí dělání umění, že to je prostě neustálý hledání, no. A není prostě takovéhle věci nejsou kolikrát podle toho, jak si to člověk představoval v hlavě, no. Tak je těžký se s tím jako někdy smířit, mi to musí začít líbit, no. Jako ono to, když ten tón té barvy není takový, jaký jsem si ho představoval, tak to neznamená, že je špatný, že jo. To znamená jako jenom, že to má jinou barvu, než já jsem čekal. Je to super. Fakt? Fajn, že to tady je to světlejší. No, to je to. Ale já si myslím, že když by to bylo tady takhle tmavý a tam, kde to je silný, by to bylo ještě klidně jako do vína. To je jedno, už je to takhle a je to v pohodě.